Versus Gabos Lamparos. Jdeme na to, fight. Pičo, mě je zima. Mrta, chápeš, dívej, já jsem hrál fotbal, Ukrajinu. Ne, to je žala. Ukrajinu ne. Ale hrál jsem fotbal. Ale ještě jsme Honírku. hrali s Markem a tak. Plně vyčerpané nohy, vyčerpané ruce. Tak na stejnou. Chápeš, tak kdyby jsem měl úplně Mírku, náladu, on ti dal. hej, kdyby jsem měl náladu, tak jako dávám, Tak můžeme ještě. no tak já nemám teďkom náladu, ale tak tam je zase ona. Já tež nemám ještě. Tak dáme ještě zítra. Pokud bude hezky. Ale já zítra jdu na oslavu ve 2. Aha. Ale dal jsem ti tež, ne? Ale my jsme dali na seno, protože my jsme dali 3krát do huby. Si dali. Takže to bylo na stejnou. Ale a pak jsem ti dal ještě na zemi. Nedal. Jo, Já jsem tě nebyl na hodil, zemi. ale já jsem tě hodil tam. Ne, Hej, Hodil? pojď. No, hodil. ale ty se nesmí hodit. No, ale já jsem tě dal. A ty jsi Hej, neřekl Mirek, nic. ale on mě hodil na zem, takže ale ty se nesmí. Mirek, počkej. Hej, počkej. On mě hodil. On mě jako Vyzývám tě na souboj. Prý mě hodil. Hej, Mirek, on mě hodil na zem, takže to neplatilo. Ne, nešli. Šli jsme. On nás zebral. Šli, ale pak jakože on mě žduchl Gaboš. a já jsem jakože jak kdyby spadl, protože mě šklo. Takže Gaboš trochu takže to vyhrával. neplatilo, takže jsme byli na stejnou. Hej, na kameru tu, pojď. Na kameru. Mirek, my jsme byli na stejnou. Kdo vyhrával? Počkej. Ondrej, podle tebe, jak to bude? Vyhrál! Červený roh. Bílý roh! Ale tak víš co, my jsme byli tak na stejnou. Ale on Hej, pojďte sem. Hej, víte, ten Filip, on je úplně vychcený. On jak ho vidí pičinu, anebo taky má, tak on jde rychle za nima.